Čau holky, překvapko. Styling. Tak, v první řadě. Je to letní styling, už jsem několikrát říkala, že to je těžký, že tady nebudu běhat úplně nahá. Takže, abych nebyla úplně nahá, tak na podprdu jsem si dala tuhle braletku, která je vzadu na zip. Nevím, jestli to uvidíte. A ona prostě drží tu podprdu hezky u sebe. A je fajná. No a protože jdu na takovou jako záležitost trošku obchodní a trošku neobchodní, tak chci být tak jako chytrá horákyně, tak jako trochu napůl. Tak tohle je samozřejmě sexy, takže to úplně jako Ale vzala jsem si tyhle šortky, které jsem zjistila, že jsou mi úplně strašně veliký. Nevím, jako... Nepamatuju si, že by mi byly tak strašně veliký, nebo možná by byly takhle strašně veliký a já si to nepamatuju, nevím, každopádně, aby teda jako držely, protože fakt mi jako tady lezou, tak na ně dám pásek a zase, jak jsem vás to učila, jo, když máte něco, co je vám větší, tak v tom budete vypadat štíhlejší, takže když bych je nechala takhle úplně jako spadnout, tak jako dobrý, ale... To mi fakt jako lezou hodně, tady jako mi lezou, mě to tam dře. Takže je musím utahnout tak jako akorát, aby jako, když bych je hodně utahla, tak mě vyrobí prostě ještě větší špek. Takže je musím utahnout tak jako, aby držely, ale přitom, aby tam furt byla trošku ta vůle. A ono se to nejlíp ukáže, když, protože jsem se rozhodla, že jsem mu tuhletu průsvitnou hejbačku, kterou vlastně jako zapnu jenom tak jako, jako na půl. Žerdi, aby jako takto. Tady Joši se rozčuje, že jedeme, tak co tady dělám. A ona je, vidíte, ona je vzadu dlouhá, tady krátká. Teď je úplně taková ideální na letní večer, na takovej, když není úplně takový to vedro. Dneska to není takový to strašně lepivý. No a zastrčím si jenom tady, zase jenom jako trochu. A takže... Jako vidíte, je to takový jako sportovní, trošku elegantní, teď záleží zase na botách a tady a tak. Napadlo mě, že bych si k tomu mohla vzít tenhle ten novej náramek, protože vlastně, že to Gucci je taky takový trošku jako starozlatý, ale nevím, aby to nebylo jako moc. A jo, docela se mi to líbí, mně se prostě líbí, jak je takhle jako dolů. To je takový klučičí, takový... Jako raubířský, nebo jaký má raubířský, ježišmarja. No samozřejmě jsem za celý den ulemtaná, uslintaná od Joyka. Teď jsem slezla, že měla jsem trénink, takže jsem celá jako úplně opravdu jako na ideální jednání. No a teďko přemýšlím, jestli, vezmu si samozřejmě kšiltovku, protože jako moje chrouny nikomu ukazovat nebudu, tak teď přemýšlím. Jestli ještě k tomu nějaký náušnice, anebo jestli už by to jako bylo moc. Možná něco by to chtělo, ale chtělo by to něco jako malýho. Mě by ještě, já bych ještě potřebovala tyhle ty moje oblíbený. Že jo, tohle to jsou ty moje oblíbený. Já bych je potřebovala ještě jako takovýhle, ale třeba celozlatý a pak ideálně ještě celočerný. Co tomu říkáte? Takto? A nebo zlatý kruhy? To je další varianta. Koukám zlatý kruhy, tady nějak to pokulhává. No co je? Tak už jsem z toho sprťáka, kde se, co dělám zase? Honziku, nesledujte mě tady. To je pro holky. No, tak co děvčata, já to vidím spíš na tuhle, protože se mi líbí, jak se mi tady jako pokládá, tak jako volně ložená, že dělá trošku jako i řetíze. Sice je, není jenom jako zlatá, já někde určitě bych, samozřejmě to jako není zlatý ani náhodou, ale někde bych jako měla mít takovýhleho něco jako, asi nemám. Jo, mám tadyhle ty, by se jako teoreticky hodily celkem tady k tomuhle. Ale asi už to nechám takhle. Stejně tomu nikdo nerozumí. No a teď přemýšlím, co svému za boty.
Ale asi si vezmu zase jenom ty svoje jako letní čapky, takový ty otrhaný, co nosím pořád, jako vám je ukazuju. Aby to prostě mělo takový jako šmrnc, když si tam dám zase nějaký jako wow boty, tak už to bude takový jako zase snaživka. Víte, jak já nemám ráda tu snaživku. Tak jo, tak mějte zatím hezký zbytek dne. Čau.